dále. Buď vítám, Kubo. Buď vítám. Čau. Tak co, jak si těšíš na Moravu? Já se moc těším na Moravu, ale jsi si jistý, že tam chceš, aby jsme tam přivezli? Jo, určitě. Na Moravě ještě nebyli. To ne. Takže se mají na co těšit. Ale víš, co předvedli teďka na poslední pay-per-view New Beginnings? Jo, to jsem viděl z první řady. Ale Ali, buď v klidu, buď v klidu. Já jsem v klidu, ale moje trpělivost má určitý hranice a mám pocit, že se dostáváme až na jejich samotný okraj. Dívej, maestro Ezen. Maestro. Sebastian. Herr Sebastian. A R.J. Kolja. Já už chápu. Tebe vystrašej. Já nejsem. Novou éru, nový začátek, nový generální manažer. Jede udělat pořádek na Moravu. Moravia Invasion. Víš, co se může stát? Že mě lidi trpělo, vstanou po sechu, tak ji můžu sundat. A počkej, wait for it. Můžeme si vzpomenout, co se stalo na Mega Show. Všechno má svůj čas. A nikdy, neříkej nikdy. Ali, musím něco jít zařídit na Moravu kvůli vystoupení. Je, já už moc těším. Uvidíme se na Moravě. A tady máš něco ode mě. A, děkuji ti, Kubo. Tak se měj. Taky, ahoj. Toho dost. Tohle byla poslední kapka. Já zaslech to, co jsi říkal těm svým blbým, vyhuleným kámošům, ty svý blbý libiši, že díky tobě jsem se dostal do VCV. Řekni mi, co ty jsi pro mě kdy udělal? Co ty jsi pro mě kdy udělal? Byl jsi jenom blbej rozhodčí, nebýt mě, furt blbej rozhodčí seš! Teda, když jsem přišel, baculi ty tvářičky, Martínek, 15 let, neudělal jsem základku, neudělal jsem střední školu, neumím nic, jsem jenom vyhulená nula. Nebýt mě, už tady dávno nejseš. A ty budeš říkat takovýhle věci? Nejenom, že ty seš tady sobec. Jsi ještě lhář. Já totálně a k smrti nesnáším ten fakt, že je to 1-0 mezi tebou a mnou pro tebe. K smrti to nesnáším. Ale pokud vím, Moravia Invasion. Terče na tobě, bláho. A seš první, ale rozhodně nejseš poslední. Zdravstvujte, tovaryši. Moje jméno je Marva. A já jsem nejlepší, nejbrutálnější šampion BBCV. Já, bliac! Takže teďka rozhodčí, pojď sem, okamžitě, bliac! Dávaj sudá! Teďka oznámím, je to zápas o hardcore titul. Dokoliv, kdo přijde během minuty do ringu, je automaticky zapojený do zápasu a hardcore titul. Podíváš? Dobře, takže hardcore Krašo. Začíná právě teď. Dobrý, tak to! No, konečně! Moje jméno je Seven Monster a na mě vidím taky děčokové. A to ty zničím taky! Tak si myslíš, idiote! Tak co jsme dali, pohled? A pro tebe to easy rozhodně nebude!
Vítejte v království sraček na Žižkově! Přesně na tomhle místě, přesně tady, jsem zničil tu francouzskou bagetu, jak říkáš ty. Agresora, válku, Primiho, tady na tom místě jsem mu zazděl palici a teď leží někde v Žižkovský nemocnici. Jestli tady vůbec nemocnice teda je. Jaký hospic svatý Panny Marie, Bůh ví čo. Ještě tady teda jako vidím kousek vypálený kůj. Jo, vím, co tady je za nemocnice, hospic Josefa Neumana, nebo Aloise, nebo nějakého takového idiota. Aloisie Neumannový. Aloisie Neumannový. Tý velký bukvice. Jak byla v držubu, jak měla to růžitě růžový hadr, víte co? Ale už dost ráníček, dost ráníček. Válka Primy končí ve VCV. Je mrtvej. Je mrtvej. Je pohřbený. A teď si musíme promluvit o Moravia Invasion. Jistě. Moravia Invasion. Verbach přijede na Moravu, radujme se, veselme se. Víte, co nastane? 2-1. 2-1, totální destrukce, démon přijde o vlasy, i když to už přišel. A přijde o VCV Championship. Já nebo RJ Kolda budeme VCV šampioni. A je jedno, jestli to bude Kolda, jestli to budu já. Důležitý je, že to nebude démon, to už jsem vám ale říkal, ale jakož vy jste dementi, musím to furt opakovat. Stejně jako jsme to opakovali tomu dementovi Primimu. Francie nikdy válku nevyhraje. Nikdy. Zase jsme to dokázali. Ani Žižkov nevyhraje válku. Zase jsme to dokázali. Takže je jedno, kdo bude VC šampion, jestli já nebo Sebastian. Nezradíme se, jak vy si bastardi myslíte. My, jeden z nás, bude VC šampion a na Megashow 5, na kulatý Megashow, bude dal ten zápas o VCV Championship. Protože my jsme ne... Co to? Kde zase se? Počkejte. Co si děláš, prdel? Co to je? Kdo mi bral telefon? Démon telefonuje. Kdo mu dal tarif? Ty pošatej dobytku. Co chceš? Kde seš? Takže on tam bude dýchat jako nějaká Co tam děláš, sakra? Co tam dýcháš? Vozvi se, démone. Vozvi se, už to není žádná sranda. Už jenom přestává bavit. Kde seš tu? Vozvi se, mocak. Vozvi se, protože tohle to už není normální. Sebastiane? Kde? Sebastiane, kde seš? Sakra. Co se to tady zase děje? Sebastiane? Kde? Co se... Co se ti stalo, Sebastiane? Co? Sakra, co tam děláš? Kde je to prase? Démone, kde seš? Sakra, kde je ten bastard? Tohle už není úplně normální. Kde seš? Tohle už ne, jako prostě. Kde je ten démon, sakra? Jahaha!